spolužáci a kamarádi, vážení hosté. Vítáme vás na veřejné prezentaci našeho projektu. Možná jste si všimli, že v průběhu tohoto školního roku jsme po škole běhali s kamerami. Jeli jsme na exkurzi do ostravské televize. Několikrát jsme místo vyučování docházeli do Přerovské kabelovky. 10 z nás se zapojil do projektu mládeže pod názvem Podívej se na sebe. Rozhodli jsme se podívat na svět i trošku jinak než přes náš oblíbený Facebook. Pokusili jsme se zahrát si na skutečnou televizi. Proniknout do základu filmování a práce s živými obrázky. Dnes vám tady chceme zprostředkovat krátký pohled na náš projekt. Na aktivity, které jsme absolvovali. A také na některé naše výtvory. Než spatříte tento unikátní snímek, chtěli bychom tímto poděkovat všem dárcům a sponzorům. Zejména pak programu Evropské unie Mládež v akci a statutárnímu městu Přerov. Přejeme vám hluboký kulturní zážitek. Konec!